Český rozhlas Dvojka na vlně pohody. Delfín. Dobrodružná hra na motivy povídky Jules Verna prorazily blokádu. Rozhlasová dramatizace Miroslav Slach. Vstupte. Co mi nesete, Johne? Přišel kapitán James Playfair, pane rejdaři. Výborně, uveďte ho. Pan rejdař Playfair vás očekává, kapitáne. Co ta obřadnost, Johne? Jamesi, který příznivý vítr tě zavál do Glasgow. Strýče Vincente. Chtěl byste vydělat 2 miliony za necelý měsíc? 2 miliony? Slyším dobře? Jeden z nejodvážnějších kapitánů britského loďstva se zajímá o obchod? Při tomhle obchodě ovšem bude zapotřebí nutné dávky odvahy. Posaď se a mluv. Co je nutno vsadit? Loď a náklad. Jiného nic? Kůži mužstva a kapitána. Máš smysl pro humor, synovče. A ještě něco? Chcete ještě něco vědět? Čtěte americký tisk? Čtu, chlapče. A denně mě jejich četba zarmucuje víc a víc. Jak dlouho už trvá v Americe válka jihu proti severu? Pomalu 2 roky. A kolik škody působí ta americká válka zájmům Anglie, průmyslovému Glasgow a našemu obchodnímu loďstvu? Čert vezmi všechny ty Američany, ať jsou otrokáři nebo bojují za svobodu černochů. Kvůli jejich malicherné válce nemůžeme dovážet z jižních států bavinu. Bavinu! Glasgow má 25 000 mechanických stavů, Jamesy. A tyto stavy utkaly před válkou 625 000 metrů baveněné příze denně, slyšíš? 625 000 metrů! A dnes? Vím, strýče, vím. Dnes ve všech továrnách zastavují práci. Noviny píší, že tisíce glasgowských dělníků hladoví, jsou nespokojení a bouří se. My ztrácíme spoustu peněz. Potřebujeme využít naše mechanické stavy. Všechno už jsem promyslel, strýče. No výborně, Jamesy. Zbudujeme loď nejvyšší rychlosti a velké nosnosti. To je možné. Naložíme na ní válečné potřeby, zásoby a oděvy. Poslouchám, chlapče. A pod mým velením naše loď předstihne všechny lodi Unie a my pronikneme blokádou do jednoho z přístavů jihu. Prodáš draze svůj náklad Jižanům, kteří ho nutně potřebují? A vrátím se s nákladem bavlny. Kterou ti dají skoro zadarmo. Tak! No to půjde, strýče Vincente. Znamenitá myšlenka. Jen aby se podařilo prorazit blokádu. Když budu mít dobrou loď, prorazím. Dám postavit tu nejlepší. A mužstvo? Nepotřebují mnoho lidí, strýče. Nepůjde o boj s loďstvem Unie. Budeme je chtít pouze předstihnout. Předstihneš je, chlapče. A teď mi pověz, ke kterému místu amerického pobřeží zamíříš. Tam, kde je nejvíc bavlny. A kde je samozřejmě největší nouze o válečné potřeby. Myslíš Charleston? Na mou duši, strýče Vincente, hádáte dobře. V charlestonských přístavních skladištích je prý tolik bavlny, že ji spalují, jen aby se jí zbavili. A mimo to je město obleženo armádou Unie.
Velitel Charlestonu, generál Beauregard, postrádá i ty nejnutnější válečné potřeby. Zaplatí ti je zlatem, synovče. Zaplatí. A nádavkem mi přidá tolik bavlny, kolik budu moci nalodit. Roste z tebe znamenitý obchodník, Jamesy. Kdy chceš vyplout? Za 6 měsíců. Potřebují dlouhé zimní noci, abych snáze prorazil blokádu. Loď bude hotová, synovče. Ode dneška za 6 měsíců vypluješ. Odevzdávám delfína do tvých rukou, Jamesy. Krásná loď, strýče. Těším se na plavbu. Podle plánu zítra vyplujeme. Všechno na lodi v pořádku? V pořádku, strýče. Mužstvo? Pohromadě. Náklad? Naloděn. Uhlí? Plné komory. Stroje? Běží výborně. Tedy jsi spokojen s lodí? Víc než spokojen, strýče. Tak znamenité lodi jsem ještě nevelel. Prodej draze, nakup levně, získáš si úcty svého strýce. Děkuji, strýče. Učiním vše, co je v mých silách. Buď s Bohem, chlapče. Na brzkou shledanou, strýče Vincente. Chtěl jste něco, lodní mistře? Tenhle chlapík tu pořád okouní, kapitáne. Prohlíží si palubu, jako by viděl loď poprvé v životě. Mám ho vyhodit? Chtěl jsem mluvit s kapitánem. To jsem já. Co máš na srdci, kamaráde? Chci vstoupit do vašich služeb. Tak? Mám 30 mužů a to je víc, než potřebuji. Jeden muž navíc by snad nevadil. Myslíš? Určitě, kapitáne. Kdo jsi? Drsný námořník a veselý brach. Očima, které proniknou tou nejhustší mlhou. A rukama, jako jsou ty, jež mám čest vám nabídnout, rozhodně nelze na lodi opovrhnout. Měl jsi přijít dřív, nepotřebuji tě. Silného chlapíka je vždycky zapotřebí, kapitáne. Dovolte mi, abych vás přesvědčil o své síle. Zavolejte 3 nebo 4 nejsilnější námořníky z vašeho mužstva a budu s nimi hotov, než se rozkoukají. Jdeš na mě bez okolků. Jak se jmenuješ? Croxton, k vašim službám, pane. Kde se splavil? Tak trochu všude. A víš, proč pluje delfín do Ameriky? Snad. Možná. A právě to mě láká. No. Dobrá. Vyhledej prvního důstojníka, poručíka Matthew, ať tě zapíše do seznamu mužstva. Tak co je, slyšel jsi? Ano, kapitáne, ale mám ještě něco na srdci. Nemám čas, kamaráde. Jen několik slov, kapitáne. Jde o mého synovce. No, má žádného strýce, ten synovec. Myslíte, kapitáne? No tak copak, vyjádři se konečně. To je tak. Najmeli se strýc, musí se najmout taky synovec. A opravdu? Ano, takový je zvyk. Strýc bez synovce neudělá ani krok. A co je zač ten tvůj synovec? 15-letýho, nováček. Zaučuju jej do námořnického řemesla a snaží se ze všech sil. Jednoho dne bude z něho statný námořník. Příteli Croxtone, ty si tedy myslíš, že delfín je škola pro plavčíky? Nemluvme pohrdavě o plavčících, kapitáne. No to je zajímavé. Máte ještě něco k plavčíkům? Z toho mého? Bude admirál. Máte tu čest, pane, vzít ho na vaši palubu. Usta hromu, příteli, líbíš se mi. Tak si přiveď tedy toho svého synovce, ale to ti povídám. Shledám-li, že jeho strýc není tak statný chlapík, za jakého se vydává, bude mít pan strýc, co dělat se mnou. A teď běž, ať jste do večera zpátky na lodi, ty... I ten tvůj příští admirál. Nepříteli, co bude s námi? Jen směle, směle povídám. Vždyť nás nikdo nesní u všech všudy, všechno se daří. Je tu jen jediný háček.
Ta čertovská loď se oklepává jako pes, když vyleze z vody. A kdybych měl dostat mořskou nemoc v mém věku... Odvahu, odvahu, můj stateční Krokstne. Vždy to děláš pro mě. Ano, pro vás. A pro něj. Hej, lodníku Krokstne, přiložit ruku k dílu. K službám, pane. Ty jsi náš nový plavčík. John Styx, pane. Jsi trošku pobledlý. A herkulovsky právě nevypadáš, ale to se na moři podá. Ošlehá tě vítr, svaly zesílí. Za pár dní se budeš podobat svému strýci jak vejce vejci. Tak, do práce, příteli Krokstne. Čekám na vaše rozkazy, pane. Bože, vzhůru na přední stěžeň, máš první hlídku. A kdybys viděl něco podezřelého, hned hlásit. Ano, pane. A ty běž za poručkem Matthewem, chlapčíku, hledal tě. Rozkaz, pane. Hej, kam pak, Krokstne? Řekl jsem, že máš hlídku na předním stěžni. Vždyť tam jdu, pane. Uděláš si blázny? Chceš hledat přední stěžeň na zádi? Plete si strážní koš z postelí. To se musí holenku nahoru. Bojí se, aby nedostal závrat. Nechte toho, vy tam. Připadáš mi jako darmo šlap, který nedovede uvázat plachtu ani napnout lanu. Na přední stěžeň, povídám. Jakože mám vylézt nahoru, pane. Už aby to bylo. Jinak loď Unie bude mít dost času vrazit do našeho lanoví svůj čelní stěžeň, než se vyšplháš na svoje stanoviště. Já už jdu, pane. Kde jste kdo? Všichni na palubu. Začíná cirkus. Šplhá jako tříleté nemluvně. Člověče, vždyť šlápneš do prázdna. Ticho, povídám. To by člověk nevěřil. Hej, ty tam, Krokstne. Okamžitě dolů, na palubu. Tenhle chlapík přece v životě nebyl námořníkem. Trejku, běž se podívat do podpalubí, co má ve svém lodním pytli. Zrovna jsem na to myslel. Krokstne, opatrně, ať si nezlomíš vás. Sázím se o šiling, že zbuchne dolů, platí. Vyhrál jsem! Sletěl jako hnilička! Háři! Ničemu, sladkovodní lodníku! Co hledáš na naší lodi? Vydával se za zádného námořníka a nerozezáš přední stěžeň od zadního. Promluvíme si spolu, pěkně odplic. Mistře Johnsone, našel jsem v pytli toho venkova na tobolku z dopisy. Ukaž. Dopisy s poštovní známkou Spojených států severoamerických, odesílatel Jonathan Halliburtt, Boston. Severan! Vplížil se na loď, aby nás zradil. Přineste devíti ocasou kočku a svažte ho. Trejku, zprav o tom kapitána. Kapitán. Krokstne. Slyšel jsi obvinění lodního mistra, co mi na to odpovíš? Nic. Co děláš na mé lodi? Nic. A co myslíš, že udělám já? Nic. Mýlíš se, příteli. Kdo jsi? Američan ze severu, že? Dopisy to dokazují. Neumíš mluvit? Lodní mistře, 50 ran bičem, aby se mu rozvázal jazyk. Rozkaz. Postačí to, Krokstne? No, uvidíme. Kopte se ho, kazajku dolů a přivázat ke kotevní nátoči. My tě už naučíme mluvit. Kapitáne, kapitáne. Hleďme, synovec povedeného pana strýčka se rozplakal. Ten bude asi takovým plavčíkem, jako je jeho strýc námořníkem. Kapitáne, řeknu vám, proč Krokstn mlčí. Řeknu vám všechno, celou pravdu. Jen pro Boha přikažte, aby ho netýrali. Proč jste se tedy vloudili na palubu? Kapitáne, ráda bych s vámi mluvila mezi čtyřma očima. Račte vstoupit, slečno. Kapitáne... Upokojte se. Čemu děkuji za čest, že hostím na své lodi ženu? Můj otec... je v Charlestonu.
Město je obleženo armádou a lidstvem Unie. Nevěděla jsem, jak se dostat k otci. A když jsem se doslechla, že vaše loď zamýšlí prorazit blokádu a že dokonce směřuje rovnou do Charlestonu, odvážila jsem se vstoupit na vaši loď. V přestrojení za plavčíka. A váš porazený strýc se vydával za námořníka. Croxton není mým strýcem. Je to starý a věrný přítel naší rodiny. Kapitáne, prosím, abyste mi prominul, že jsem přišla na loď bez vašeho svolení. Byl byste mě odmítl. To bych byl určitě udělal, slečno. Učinila jsem tedy dobře, že jsem vás nežádala o dovolení. Jak se jmenujete? Jenny Helibertová. Tedy onen pan Helibert, jehož dopisy byly nalezeny u Croxtona? Je můj otec. Ale z dopisů soudím, že váš otec pochází z Bostonu. Ano, pane. Jak to, že se v době nejprudší občanské války člověk ze severních států zdržuje v městě konfederovaných? Můj otec je v zajetí jižní armády. Meškal v Charlestonu v době, kdy vypukla válka, když byla posádka Unie vypuzena konfederovanými z tvrze Sumter. Velitel Charlestonu, generál Beauregard, jej přikázal uvěznit. Byla jsem ve Skotsku. Nedávno zemřela. Rozhodla jsem se, že se vydám za otcem a budu s ním sdílet jeho vězení. To je celé mé provinění, pane. Vaše rozhodnutí je ušlechtilé, slečno Helibertová. Jde přece o mého otce. A kdo je vlastně pan Helibert? Novinář, který vždy a všude hájil neochvějně práva svých černých spoluobčanů. Jeden z těch pošetilců, kteří pod záminkou zrušení otroctví pokryli svoji vlast krví a trockami? Jeden z těch, jejichž loďstvo brání vývozu bavlny a vrhá tak anglické obchodníky do svízelné situace? A naše skotské předláky do povstání? Pane, urážíte mého otce. A dotýkáte se i glasgowských tkalců. A teta byla jednou z nich. Odpusťte, slečno Helibertová. Hájím své obchodní zájmy. A já hájím ty prosté lidi z Glasgow. A také svého otce. Bocmane? Kapitáne? Ano, kapitáne. Kabina pro hosty náleží od této chvíle slečně Jenny Helibertnové. A mistra Croxtona propuste. Ano, propustit. Ano, pane. Něco nového, poručíku Matthew? Nic, pane. Co naši cestující? Slečna Helibertová se zdržuje už třetí den v kajutě. A přítel Croxton, jak slyším, obveseluje mužstvo. Ano. První polovina cesty uběhla vesele. Druhá bude obtížnější. Blížíme se k pásmu, kudy obvykle plují lodi do Ameriky. Mužstvo je neustále v pohotovosti. Dobrá. Croxtona jako lodníka nepostrádáte, což? Ani v nejmenším. Tak to rád slyším. A hleďme mi, ovlku. Odpusťte, kapitáne. Rád bych vám něco řekl. Dovolíte, pane, mám službu na můstku. Jděte, Matthew. Tak mluv, Croxtone, co máš na srdci? Tak tedy, pane, přijal jste slečnu Jenny a mne na svou loď. Dobře. Slečně jste postoupil kajutu pro hosty. Velmi dobře. Prominul jste mi výprask. Výborně. Vezete nás rovnou do Charlestonu. Velkolepé, leč. Pane, není to všechno. To není všechno? Ne, pane kapitáne. A smím se s dovolením zeptat, co bych měl ještě udělat? Pane, otec slečny Jenny je zajatcem v Charlestonu. Nezávidím mu jeho osud. A proto bychom ho měli osvobodit. Cože? Osvobodit otce slečny Helibertové? Ovšem, je to řádný muž a statečný občan. Stojí určitě za tu trochu námahy. Mistře Croxtone, zdá se, že si ze mne tropíš šašky. Upozorňuji tě, že nejsem přítelem podobných žertů. Nežertuji, pane kapitáne. Snad vám připadá můj návrh na první pohled nesmyslný. Ale budete-li o něm jen chvilku přemýšlet, uvidíte, že nemůžete jednat jinak. Ty si tedy myslíš, že bych se měl pokusit o osvobození pana Heliberta? Bude to snažší, než si myslíte. Požádáte prostě velitele Charlestonu, aby ho propustil. Generál Beauregard vám to z vděčnosti za dodané střelivo a potraviny jistě neodepře. Leďme, jak jsi to vymyslel. Souhlasíte, pane.
Slečna Jenny vám to nikdy nezapomene. Opravdu? A co když generál Borigár moji žádost odmítne? Pak použijeme lsti. Tedy podle tebe nejen, že vás provezu loďstvem Unie a proniknu blokádou Charlestonu, ale měl bych vyplout zpátky na moře pronásledován duněním přístavních děl, a to jenom proto, abych osvobodil nějakého neznámého pána? Myslím, kapitáne, že byste takhle neměl mluvit. Před slečnou Jenny? Rozhodně ne. Podívejte se na celou věc z druhé stránky. Ano, ano, podívejme se na to jinýma očima, jak říká můj strýc Playfair. Nezapomeň, příteli, že chci s otrokáři sjednat obchod. Ale jde-li o dobrou věc, pak přece zapomeňte na obchod. Ten má se ctí málo společného. Mistře Croxtone, dej si dobrý pozor. Začneš-li se mnou ještě jednou o panu Helibertovi, dám tě na celou plavbu vsadit do podpalubí, aby ses naučil ovládat jazyk. A teď zmiz. Poloha, poručíku. Jsme na 32. stupni 15. minutě severní šířky a na 57. stupni 43. minutě západní délky. 3/5 cesty máme za sebou, pane. A čáru blokády před sebou. Jen kdyby se zvedla mlha. Člověk by se bál, že vrazíme nosem do nějaké severoamerické korvety. To by nebylo dvakrát příjemné. Dejte strojovně rozkaz. Snížit rychlost na 12 uzlů. Snížit rychlost na 12 uzlů. Kapitáne, dostanete návštěvu. Ať mě děs, jestli to slečně Helibertové nesluší takhle mnohem víc, než v kalotách vypůjčených od nějakého usmoleného plavčíka. Kapitáne. Dobrý den, slečno. Konečně jste opustila svoji dobrovolnou samotu. Přišla jsem vám poděkovat za vaši nesmírnou laskavost. Ale slečno... Učinil jste už pro nás tolik. Moje jednání nezasluhuje tolik díků. Ohé, kapitáne! Mlha se protrhla! 3 míle po větru, plachta na obzoru! Jaká je to loď, poručíku? Promiňte, slečno. O vašem otci pohovoříme jindy. Zdá se, že nám přicházejí starosti. Je to Irokéz, kapitáne. Jedna z nejrychlejších korvet loďstva Spojených států severoamerických. Vztyčili vlajku. Vybídnutí, aby delfín ukázal svoji. Myslíte, že by nás anglická vlajka zachránila? Naše záchrana je jenom v rychlosti. Kolik má Irokéz děl? 8, 2 otáčivá, 1 60-liberku na pažení zádi, 1 100-liberku... Rome, ty nesou až na 3 míle. I dále, kapitáne. Nože ať nesou na 3 míle nebo na 500 jardů, poplujeme tak rychle, abychom unikli jejich kulím. Strojovna, zvýšit tlak. Rychlost. 17 uzlů. Zvýšit tlak, rychlost 17 uzlů. Teď uvidíme, co podnikne Irokéz. Myslím, že brzy zkusí svoji 100-liberku. Slečno Jenny, vy zde? Nebude tu dvakrát bezpečno. Když dovolíte, doprovodím vás do kajuty. Děkuji vám, pane kapitáne. Nebojím se dělových rán. Nepodceňujte nebezpečí. I přes značnou vzdálenost. Zůstanu. Prosím. První pozdrav, pane. Koule přeletěla ráhno stěžně. Zapadla do moře. Hurá! Strojovna, rychleji, rychleji. Strojovna, zvětšit rychlost. 200 jardů za zádi. Hurá! Budeme co nevidět z dostřelu, pane. Získali jsme před Irokézem už 2 uzle. Pozdrav na rozloučenou. Jsme z dostřelu, pane. Ohé, kapitáne. Co je? Korveta obrací na čáru blokády! Stali se stíhání! Hurá! Hurá! Prorazili jsme blokádu! Hurá! Hurá! Dobré jitro, kapitáne. Dobré jitro, slečno Jenny.
tak brzy po ránu na palubě. Stala jsem dnes se slunkem. Pohlejte, Jenny, koho ještě vylákalo ranní slunce, tam na pravoboku. Vidíte? Hejno delfínů. Hrají si ve vodě jako děti. Honí se a skotačí. Troufám si říci, že můj delfín by je předhodil. Jako předhodil tu severoamerickou korvetu. Kapitáne Jamesi, už několikrát jsem se vás chtěla zeptat... Prosím. Nerada bych se vás nemile dotkla. A za tak krásného jitra, jen se ptejte, srečno, ptejte se, nač je vám libo. Kousněme tedy do kyselého jablka. Kapitáne Jamesi, proč nemáte rád Severoameričany? Proč nemám rád? Ale srečno, nemám rád Severoameričany. Já jsem obchodník. Musím dobře prodat a ještě lépe nakoupit. Severoameričané nebo konfederovaní, to jistě pochopíte. Jací jste vy Angličané. Odpusťte, srečno, ale to je zákon naší práce a jejich také. Pane Jamesi, což pak nevidíte ten rozdíl? Když se vzbouřili Severoameričané proti Anglii, bouřili se proti vysokým daním ukládaným cizími úřady. A proti komu se vzbouřili jižní otrokářské státy? Proti své vlastní vládě. Proti prezidentovi, kterého si sami zvolili. Proti zákonům, které si sami dali. A ptáte se, zač tedy bojují? Aby mohli utiskovat ubohé a ponížené. Žít z jejich práce a chudoby. Aby mohli pošlapat myšlenky lidskosti a pokroku. Otrokářské státy bojují za zotročení člověka člověkem. Jak vám to sluší, slečno Jenny. Ale celá záležitost je daleko složitější. S vámi není rozumná řeč, kapitáne. O tom bychom se museli dlouho přijít, milá slečno. Konečně, já se o politiku nezajímám. Jsem námořní kapitán. A obchodník. Slečno Jenny, jste v zajetí svých omylů a je opravdu škoda času mluvit o válce a o politice. Vždyť jsme těmi řečmi zahnali i dovádivé delfíny, vidíte? Není po nich na hladině ani památky. Slečno Jenny. Slečno Jenny. Krokstne, příteli, jsem tak nešťastná. Co se stalo, slečno? Kapitán Playfair. Jenny, vy jste se pohádali. A zle, příteli. O co šlo, smím-li se ptát? O delfíny. Prosím, o jaké delfíny? Vlastně o válku jihu proti severu. Řekla jsem mu, co si myslím. A on, co bys řekl, příteli, že mi odpověděl? To si mohu domyslet, slečno. Nemůžeš. Řekl mi, že žijí ve vlastních omylech. Ale to je dobré, výborné, přenáramné. Krokstne, co je na tom k smíchu? Vy se mu divíte, Jenny. Kapitán Playfair je především synovcem pana Playfaira, rydaře. No nic, musím za ním napravit, co jste pokazila. Už zítra ráno budeme v Charlestonu, Jenny. Nevypadá to tady nějak veselé, námořníci. Dělá se mi z toho na nic. Samý dělo, kam se podíváte. Nepustí nás na břeh, bojí se každýho cizince. Připravit se na přistání. Připravit se na přistání. Lodní můstek vlevo. Lodní můstek vlevo. Pohyb, námořníci. Zastavit stroje. Zastavit stroje. Ti lidé na břehu Krokstne nevypadají ani jako lidé. Souhlasím, milá Jenny. Vůbec se mi to nelíbí. Myslíte, že se nám podaří zachránit mého otce? Uděláme, co bude v našich silách. Poručík Matthew se vás zastal přímo u kapitána Playfaira. Je to muž, kterému se, jak bych to řekl, no prostě líbíte se mu, Jenny. Uvázat! Hoďte ke všem čertům lano! Házím lano, pane poručíku! Hej, ty na břehu! Pořádně uvázat! Spustit lodní můstek! Spustit lodní můstek!
Jak vidíte, kapitáne Playfair, v obchodních záležitostech jsme se znamenitě shodli. Vy si odvezete bavlnu, která vám, generále Beauregarde, darmo překáží a při oscilování přístavních skladišť by byla stálým nebezpečím požáru. Když to v Anglii se vám bude znamenitě hodit. A smím se zeptat, jakou jste měli cestu? Blokádu jsme prorazili šťastně. Pustili se za námi dvě fregaty, ale díky mělčinám před Charlestonem nechali pronásledování, protože měli příliš velký ponor. Gratuluji, jste odvážný kapitán. A neméně zdatný obchodník. Mohu vás ujistit, generále, že mám podobný názor o vás. Právě proto vám všech těch 1500 tun bavlny, nebo kolik jich váš nádherný delfín může naložit, dáváme takřka zadarmo. A ještě od vás odkoupíme a zlatem zaplatíme... V librách šterlinků, pane? Ano, v librách šterlinků zaplatíme všechno dovezené střelivo, potraviny a výstroj. A nejen zaplatíme, kapitáne, vláda jižních států vám bude zavázána i neobyčejnou vděčností. Vy tedy věříte ve vítězství jihu, generále? Věřím ve vítězství bavlny a ve vítězství gentlemanů, pane. Jste si jist svými vojáky, generále? Nebojíte se, že Charleston je válkou i obližením už unaven? Myslíte na zradu, kapitáne? Te se nebojím. Pravda, byly tu nějaké pokusy navázat spojení s nepřítelem. Máme, abyste rozuměl, ve městě už od začátku války na 100 zajatých odpůrců. Dal jsem ty nebezpečné hosty uvěznit v tvrzi, zprávu o nich jsem zaslal richmondské vládě a prezidentu Davisovi. A očekávám, že do týdne bude o nich rozhodnuto. Budou zastřeleni? Do 8 dnů, včetně hlavního buřiče. Kdo je to ten buřič, pane generále? No, jakýsi žurnalista z Bostonu. Smím vědět jeho jméno? Jonathan Hilbert. Ach tak, ubohý člověk. Ať již provedl cokoliv, musím ho litovat. Opravdu mu není pomoci? Válka je válka. Má své zákony. Jako váš obchod, pane kapitáne. Ostatně, abych řekl pravdu, se svými názory by na severu časem skončil právě jako u nás. Chápu. Konečně mě se to netýká. Až se bude poprava odbývat, budeme už daleko. Jakže? Vy už pomýšlíte na návrat? Ano, generále. Do 2 dnů vyložíme zboží, za další 3-4 dny naložíme bavlnu a jakmile budeme hotovi, vydáme se na moře. Je pravda, že jsme prorazili blokádu cestou do Charlestonu, ale musíme ji prorazit i na cestě zpátky. Čím dříve a čím neočekávaněji překvapím lodi Unie v Charlestonské zátoce, tím snáze proplujeme. Delfín je rychlý. Abych pravdu řekl, generále, neznám rychlejší loď na světě. Ale kule 100 liberky často dostihne i tu nejrychlejší loď. To jste řekl dobře, kapitáne. No, nebudu vám v odjezdu bránit. Odplujete, když se vám zlíbí. Kapitáne! Haló, kapitáne! Krokstne! Snad na mě nečekáš. Pane, byl jste u generála Beauregarda? Ano. A mluvil jste s ním o mistru Hilbertovi? On mluvil o něm se mnou. Generál Beauregard mi prozradil, že tvůj pán bude za spiknutí proti konfederovaným do 8 dnů zastřelen. Co na tom? Krokstne. Říkám ti, že mistr Hilbert bude do 8 dnů zastřelen. A já opakuji, co na tom. Vždyť do týdne bude otec slečny Jenny na palubě delfína a do 8 dnů bude delfín na širém moři. To je velké slovo, Krokstne. Vy, kapitáne, zajdete znovu ke generálu Beauregardovi a požádáte jej o malou úsluhu. Jste čím dál odvážnější, Krokstne. Vždyť je to maličkost, pane. Požádáte ho, aby nechal uvěznit na Charlestonské tvrzi jednoho ničemu lodníka, který za plavby popouzel mužstvo delfína ke vzpouře. Téhle žádosti Beauregard rád vyhoví, jenže něco tu chybí. Co pak? Onen ničema. Stojí před vámi, kapitáne. Zajímavé, Krokstne.
poručíku, nemáte žádné zprávy? Zatím ne, slečno, ale upokojte se. Nedostatek zpráv jim dokazuje, že se náš záměr daří. Uplyne několik hodin a večer uvidíte otce. Věřte mému slovu. Pane Matthew, jak se vám odvděčím za tolik oddanosti? Řeknu vám to, slečno, až budeme v anglických vodách. Kapitáne, chystáme se naložit posledních 100 žoků bavlny. Ještě hodinku a delfín může odplout. Počítejte s tím, že loď odrazí od nábřeží a nouzově zakotví opodál v zátoce, aby její náhlé odplutí nevzbudilo zbytečnou pozornost. Rozumím, pane. Smím se na něco zeptat? Zajisté. Odplujeme bez Crockstona? Doufám, že ne. To jsem rád, pane. Mužstvo delfína si onoho statečného chlapíka velmi oblíbilo. Dobře, poručíku. Kapitáne, mužstvo delfína je připraveno kdykoliv slečně Jenny pomoci. Děkuji. Postačí váš rozkaz. Měl jsem vám to vyřídit. Dobrá, poručíku. Co je? Kapitáne, zpráva z města. Celý Charleston je na nohou. Dnes v noci se podařilo projít kruhem obléhatelu vládnímu kurýrovi z Richmondu. Přinesl zlou novinu. Pan Halibert má být zítra ráno zastřelen. Musíme něco podělat. Ne! Tak to vidíte. Celý týden jsem jí tu strašnou novinu zamlčoval. Odpusťte. Dobrá. Pomozte mi. Odneseme slečnu do kajuty. Slyšíš? Něco bych pro tebe měl. Co je? Jmenuju se... Úplně jedno, námořníku, jak se jmenuješ. Jméno. Čertu s ním. Jsem ze Skotska. Odkud, námořníku? Glasgow. Přístavní ulice. Zatraceně. Co tak zhurta, kamaráde? My Skotové jsme přece správní chlapi, ne? Kdy jsi připlul? Teď. Nedávno. Slyšel jsem, že bys chtěl domů. Co ty víš? Chlap jako ty. Co by tady dělal? Nečeká tě nic dobrého. Tkalcovský stav, pane. To bylo moje, jestli chcete vědět. A taky máma. Zůstala tam sama. Mizerná práce, viď? Jako tkalcovina? Jo. Tak to teda ne. To ne, ale tohle, co tady dělám. Sebrali mě a bylo to. Musel jsem vstoupit do armády. Ty jsi taky předlák? Ne. A co? Jsem v docích. Dělám noviny. Teda sazeč, rozumíš? No nevím, jestli ti můžu věřit. Třeba chceš milost a vyzvídáš, abys mě potom udal generálovi. Neblázni. Jsme na tom oba stejně. No, na uličníka nevypadáš a seš sazeč. Když mi pomůžeš, dostaneš se domů. Domů? A ty bys mohl? Co potřebuješ? Pustit tě nemůžu, z téhle věže to ani nejde. Kdy tě přijdou vystřídat? Za 2 hodiny možná. Možná, že za míň. To je moře času, kamaráde. Panu generálovi něco ukážeme. Ty a já, Přadlák a Tiskař z Glasgow. Člun je připraven? Ano, pane. Posílám 6 nejlepších veslařů. Jsou ozbrojeni? Nože a pistole. Dobrá. V 9 hodin bude v kotlích nejvyšší tlak. Stane se, pane poručíku. Jakmile přirazíme k boku delfína, dejte přeseknout lano nouzové kotvy a okamžitě vyplujte. Rozkaz, pane poručíku. Od 9 hodiny, ať zvoní v krátkých přestávkách lodní zvon. Na hlavní stožár zavěste svítilnu. Zdvíhá se mlha. Nerad bych s člunem zabloudil. Rozumím. Ohé!
Člun připraven, pane. Filipa bije půl deváté. Ještě půl hodiny. Čekat, čekat. Už se mi to přestává líbit. Tiše, slyším kroky. Ve směru od severní baterie. Vojenská hlídka. Pozoruje nás. Půjdu jim naproti. Zůstaňte poblíž člunu. Muži, ať jsou připraveni u vesel. Rozumím, pane. Stůj! Jaká je to loďka? Člun Delfína. Vy jste... První důstojník poručík Mečů. Myslel jsem, že jste už odpluli, pane. Delfín zdvihl po sebe hodně večer kotvu. Měl jsem už být na cestě, ale... Ale... Se svolením generála Borigarda uvěznil kapitán jednoho z námořníků v Charlestonské tvrzi. A málem bychom na něho zapomněli. Naštěstí nezapomněl první důstojník. No, byl ještě čas. Poslal jsem pro něho lidi, čekáme, až se vrátí. Toho ničemu, zbouřence. Chcete tahat sebou do Anglie? Ano. Byli bychom ho zde právě tak dobře pověsili, jako tam u vás. O tom nepochybuji. Nesmím bohužel ošidit anglickou spravedlnost. No, chápu. Mnoho štěstí, kapitáne. A pozor, na ostrovech jsou baterie Severanů. Buďte bez starosti, seržante. Dopadlo to dobře, pane. Nejvyšší čas, aby se objevili. Přicházejí, pane. Slyším. Krokstne? To jsem já, pane. Pan Halibert a jeden muž navíc popluje s námi do Skotska. Jsem Halibert. Poručík Matthew, vstupte do člunu. Odraste! Tak kupředu, chlapci. A veslujte jako čerti. Jak jsi to dokázal, Krokstne? Vypochodovali jsme z tvrze jako útvar střídající stráže. A ty dva, od kterých jsme si vypůjčili uniformy, jsme zavřeli do mé cely. Samozřejmě sroubíky v ústech. Raketa. Hrobe. Druhá, třetí. Varovné znamení z tvrze. Objevili náš útěk. A nám ukázali cestu k Delfínu vpřed. Tak zaberte, chlapci. Hej ho! Hej ho! Hej ho! Člun? Všechno v pořádku, námořníku. Rychle nahoru. Nejdříve vy, pane Heliberte. Tatínku. Hou, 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 malička, když vítr vál, co jsem se na tebe navzpomínal. V bouřích jsem hladíval obrázek tvůj a prosil Neptuna o život svůj. Vlny si broukají, hou, hou, mě houpají, hou, hou, dcera mi řekla všechno. Nevím, jak bych vám poděkoval za vaše jednání. Později, pane Hliberte. Poděkujte tady poručíkovi, mě snad později. Hej, ty nový. Předlák z Glasgowa, pane kapitáne. Ty nejsi námořník? Jak jsem řekl, pane. A, tak do kuchyně jako pomocník. Rozkaz, pane. Ohé, kapitáne, loď na levoboku. Fregata Unie, pane, pluje plnou rychlostí. Chce nám uzavřít jest do průliv. Předstihneme ji. Strojovna, rychleji. Máme nejvyšší tlak, pane. Pára uchází všemi záklopkami. Zatěžkejte je. Obdivuhodná loď. Strojovna, rychleji, rychleji. Naházejte do pecí bavlnu. Pane, vyletíme do povětří.
Nesmysl, poručíku. Dáváte v sázku životy svých lidí, kapitáne? Mistře Halliburton, zapomínáte, že je válka. Víte, co by udělal kapitán fregaty, kdyby delfín opravdu zastavil? Poslal by nás dělovou salvou ke dnu. Za tu bavlnu z Charlestonu. Znám svoji loď, pane. Budeme v průlivu dříve, než fregata Severanů. Jsme v průlivu, pane. Severoameričané zůstali zpět. Strojovna! Uvolnit záklopky! Uvolnit záklopky! Posílají nám poslední pozdrav! Do přídi nevybuchlá puma! Všichni na záď lodi! Připravit záchranný čun! Na přídi nevybuchlá puma! Krokste! To je sebevražda! Zpátky! Zpátky! Jsi chlapík, Krokste. Zachránil si mou loď a celý náklad. 20 tisíc liber šterlinků. Hodil jsem tu nevybuchlou pumu přes palubu, pane. Nebyla ani tak těžká. V poslední chvíli, kamaráde. Říkali, že tyhle pumy už nemají. Je to pěkný svinstvo. Ničem a dělostřelec. Zasloužil by 50 ran bičem. Spíš ten darebák, který vyrábí pro Unii střelivo. A ten, který to k ním vozí. Prý nějaký loďař z Anglie, pane. Krokstne, ty čtveráku. Vlastně máš pravdu. Jedni vozí Unii a druzí otrokářů. A pěkně na tom vydělávají. A prostí lidé, aby na to dopláceli. Je to tak, námořníci? Máš pravdu! Co vede k nám? Vracím se od moře, peníze mám. Pospíchám ke svojí holčičce Nan, koupím jí panenku a polelán. Vlny si broukají, hou, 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 vlny mě houpají, hou, hou, nesou tak. Cesta do Skotska je volná! V sobotním odpoledni na dvojce Českého rozhlasu jsme poslouchali dobrodružnou hru na motivy povídky Žila Verna Rozrazili blokádu, kterou jsme uvedli pod titulem Delfín. Přeložil Vítězslav Uncajtyk, dramatizace Miroslav Slach, dramaturgie Alena Šimůnková. V režii Gustava Heverle účinkovali Zdeněk Kryzánek, František Vicena, Bořivoj Navrátil, Oldřich Musil, Milan Mach, Daniela Šrajerová, Jiří Pik, Eduard Dubský, Jan Faltýnek, Jindřich Richtařík, Jan Výšek, Jiří Prágr, Karel Forst a další.